je odstartováno a vidíme ženy z Lubíně při akci. To znamená, vyjímají veškerý materiál, spojují hned v přívěsu a odnášejí to k motorové stříkačce, která už je natočená, připravený přetlakový ventil a už čekáme jenom na připojení téčkové nadice a za pár okamžiků, ano, bohužel došlo k výstyku, než byla připojená hadice, takže je třeba zavřít tu vodu, připojit a jdeme na to, ano, a vodu máme v hadicích B a už máme i v hadici C v jednom proudu, už i druhý proud, ta strana stříkaná, druhá taky, takže oba dva terče